Já hraju postavu Romana, bývalého automobilového závodníka. Otce od tří dětí. Ale co mám? Toho miminko. Do Nehozlaví. Tak není, no. Já mám ten šluknovský výběžek, jestli teda už Cvikov spadá do šluknovského výběžku. Tak já to tam mám strašně rád, protože jsem tam kdysi měl babičku, takže jsem tam trávil svoje dětství. Já řídím obecně rád, tady jsme se teda nařídili hodně. A bylo to specifický vzhledem k těm vraždám, kterýma jsme jezdili. Elektrika je sežraná odkud? No já vím. Náročnější to bylo v Barceloně na tom okruhu, protože bylo příšerný horko. Že ty Španělé říkali, že to tam jako v květnu nezažili. Co se týče spolupráce s Honzou Prušinovským, tak to není poprvé, co mám tu čest s ním natáčet. A mě to vždycky baví a není tomu jinak ani dnes.